patří k nejkrásnějším dřevinám zahrad a parků. Jejich velké a nápadné květy rozkvétají často v těch nejkrásnějších odstínech pastelových barev. Ano, řeč je o rododendronech a azalkách. Poměrně nenáročné rostliny vás odmění spoustou nádherných barevných květů. Azalky a rododendrony zdobí také mini arboretum manželů holubových ve Staříči. Nepatří možná k těm nejvzácnějším exponátům, na které se sem jezdí dívat milovníci zeleně prakticky z celého světa, ale určitě se řadí v době květu k nejnápadnějším. Rododendrony a azalky patří mezi vřesovištní rostliny. K tomu, aby mohly tyto rostliny dobře růst a kvést, potřebují trošku jiné podmínky nežli ostatní druhy rostlin. Vyžadují zejména kyselé půdní prostředí. Rododendrony jsou stále zelené a daří se jim spíše v polostínu, zatímco azalky opadávají a mohou být umístěny na slunečném stanovišti. Azalek i rododendronu je k dispozici mnoho druhů. Některé azalky vynikají nejen barvou svých květů, ale i barvou listů, kdy při plném osvětlení jsou listy temné, téměř až do černa a zajímavě kontrastují se zářivými květy. Totéž platí i u klasických velkých zahradních azalek, u kterých světlé odrůdy mívají zelené listy a odrůdy, které kvetou červeně nebo tmavě růžově, mají listy do vínova. Některé listy jsou nádherné na podzimním vybarvení, kdy jsou od narůžovělé až po cihlově oranžové. Některé japonské azalky mají květy dvojité, některé mají květy plné. Existují odrůdy s dvoubarevnými květy, jako například tato Kermesina rosea. Azalky mají většinou drobné květy, ale existují také azalky, které mají vyšlechtěné květy okolo 6 až 8 cm v průměru. Každá odrůda azalky je zvláštní něčím jiným. Rododendron sekce Yakushimanu má tu vlastnost, že poupata a mladé květy mají jinou barvu než zcela rozvitý a dalo by se říci dospělý květ. Poupata jsou zpočátku sytě růžová a během rozvíjení květ bledne, až dosáhne čistě bílého zbarvení. Po odkvetení rododendronů nebo azalek bychom neměli zapomenout vyštípat odkvetlé květy. Vyštípování je vlastně vylamování oschlých květenství. Dělá se proto, aby rododendron nebo azalka nenasazovaly do semeníku. Rostlina se tak nevysiluje a také má lepší tvar. To proto, že pod semeníky jsou zárodky nových větviček a když zůstanou skryté pod uschlými květy a semeníky, větvičky porostou křivě a rostlina nebude košatá. U velkokvětých rododendronů odstraňujeme semeníky také. Je to možná ještě důležitější než u azalek, protože rododendrony jsou velké rostliny s velkými listy, nerostou moc rychle a tak tvorbou semeníků by se rostlina zbytečně vysilovala. Při odstraňování starých květů musíme dávat velký pozor, protože pod květem jsou obvykle nová poupata, nové větvičky a ty nesmíme poškodit. Ty už jsou příslibem nových větviček a květů pro příští rok. Celý vrchol, zůstanou pouze poupata, které nám příští rok udělají jak větvičky, tak většinou tyto silné poupata udělají i květy, zárodky květů. Azalky a rododendrony jsou prostě skvosty našich zahrad. Nepotřebují mnoho a dávají radost a krásu.